Ahoj, krásný den všem, já vás zdravím, dneska je sobota 3.7. Konečně jedeme na moje první závody do Metelovic. Je to čtvrté kolo Moravskoslezské ligy, jestli se nepletu. Jinak holky už byly na dvou závodech, minulý a předminulý týden, nebo tedy vlastně víkend, ale dneska jsou konečně moje první závody v této sezóně 2021. Tak, trenér mi vyzvedne kolky. Teďka je 11.51. 12.15 mě vyzvedává trenér, tak já se budu ještě připravit a zbalit. Usmívavé ponožky na dobrou náladu nesmí chybět. Tak, dres. Boty mám, dres. Nějaká sváča. Vypadá tam, že tam prší, tak radši beru bundu. Hradní ponožky se vždycky hodí. Vidíme. Nevím, jak dlouho tam budeme, ani nevím, kolik na té běžíme. Takže kalhoty na převlečení. Triko. A bunda. Pití. Brýle. Penízky. Sluchátka. Já myslím, že jsme. Ale bych zapomněla. Něco. Co bude ladit s barvami týmu. Tak jo. Já myslím, že můžeme jet. Přijďte odpad a rozjížděte se na silnici. No, samozřejmě mám si řekl poštáček na spinkání do auta, protože já mám tě vždycky hned usnu, tak mám se poštáček a Metelovice jsou, když jsem se dívala na mapu u Friedlandu na Dostravici, což si myslím, že minimálně 40-45 minut, tak to já určitě usnu. Vlastně minulé to bylo 100 lidí, že? Nebo jakože, že co nejmín družstva, aby se... Jo. Aby si píchnu co nejdál, nebo co? Normálně. A co je to? Ukaž, Zuzi, co si dostala. Máš dneska narozeniny. A co to je? To jsou nějaké... Maslíčka. Maslíčka, nějaká zdravá maslíčka. Ano, maslíčka. Zůzněný. Já potřebuju to zaplatit. Startovny. Tak já vás zdravím z Metelovic. My teda jdeme asi přibližně za 10 týmů. Já mám nervy, pláznu, už jsem radši převlečená, věčko mám nachystané, že mám radši všechno dopředu. A tak snad to dopředu paneš, takže to palce, a se pak podávali. Běžíme přibližně za 8 týmů. Holky už se nám chystají. Hlavní ponožky, že? Taky mám. Usměvavé, ukažte, co máte. Mám stříkej. Ty máš stříkej? Já mám pivo, pivo. A ty máš? O, pěkný, pěkný, pěkný. Tak hlavně i vy, ať to jako zastříká hezky. Ano, stříkám na terč. Už mě slyšíte až teďka. Snažím se, aby to bylo trošku aspoň slyšet, že je tady. To je nějaký pan vyzlíká do trenéra. Přesunula jsem se radši sem, protože tam je to takové nebezpečné. Jinak jako, jak jsem říkala, strašně krásné závody tady jsou, nádherné prostředí a tady teďka koukáme, které mají ty stánky. Občerstvení jsem ještě naskoukla, takže nevím, co tady přesně mají, a myslím si, že určitě pivo, kovča, hranolky jsem slyšela, že mají, možná nějaká klobáska tady určitě bude. A trať je nádherná, terče levé trošku zloví, ale jinak si myslím, jako, že úžasné, takže pokud máte v plánu někdy jet do Metelovic, určitě se jděte podívat na závody. No a za dva dny Lukavec, tak uvidíme, jak se nám tam bude dařit. A co tam, máš dobrého i vy? Mám tam biskot, jogurt. No, pozor, se nemluvím. Pardon, ještě jednou. No, tady.
tebe asi taky ne. Takže vypadá to pěkně. Vypadá tak tiramisu. To je takové jakoby ošizené tiramisu. Mm-hmm. Je tam piškot, selský jogurt, další piškot, kakao, sladidlo. A to je všechno. Pěkný. Tak já mám tady přesní dávku v pytlíčku a piškotky. A Zuzu, Žužu, teda má co? Ovesná buchta. Homemade. Homemade ovesná buchta. Taky to tak vypadá. A teď vám ukázat to, jak to tady vypadá. Já už dopředu označím ženy Tísek. Připomenu, že pokud by zabili to samé co loni, 17,421. Budeme vás hezky poznat podle těch dresů. Tak neviděli. Točíš, co děláš? Točím. Tísek teďka běží, že? Rovný zádral na košíku, ale holky byly dál po pojemu bota. Krásný sváteční den, já dneska vůbec nestíhám, je pondělí 5.7. a dneska máme závody v Lukavci. Trenér už mě čeká na parkovišti, protože zase mi nejel autobus. Jo a tady mám dárky, nebo spíš takové srandičky, protože dneska je to naposledy, co naše rozdělovačka je slečna. A od příštích závodů už bude paní, až dáma poběží. Takže tady máme pro ní vymyšlené takové překvápka, tak doufáme, že nám to vyjde. Ale já už vidím trenéra, už letím, tak zatím se mějte. Uvidíme se v Lukavci. Podívej se na ty koncovky, víš co? Co to je? No, jsi tam ještě něco zapomněl rád, jo? Ale co, vytáhněte to. Ne? Já jsem se lehko překvapila. Co to je? Překvapení. Ne, viděte si srandu. Jdeme se ožrat? Poslední soutěž s náma, co jsi slečna, tak tady máš od nás přáníčko. Je. Děkuji. To je pěkné. Děkuji. Mě budu vračit. Taky, a měl co vám dařit? Na jasku. Ananasku. Děkuji.
ať jediná rozdílná cesta ve vašem společném životě je ta, která vede od rozdělovače. To je hezké, no, tak to si myslím doma jako, možná si to i zalaminuju v práci. Teda. Čekneš to i vy? To jste mě neviděla náš potom, potom. Ne, to bychom chtěli. Teď nebudu nervózní, že? No. Rozumím. Hej, a já tě ještě celou cestu povídám. To bude tím, že mi to jeblo v dvakrát vnějším názvem. Asi jo, asi jo. No, děkuji. Tak se tam dopadne bez problémů. Na základě to vypadá taky hodně krásně. A uvidíme, jestli opět zopakujou vítězství z loňského roku. Mně ani nepřijde, že jsme byli na závodech 6 hodin. To vždycky tak strašně rychle uteče, ale 12.30 jsme odjížděli a teďka je skoro 18.30. Konečně jdu tady tu cestu domů. Pomalu, že nespěchám, ale je tak posprejované. Ale úžasné první místo klaplo. Já jsem teda byla poprvé na lukavecké terénní vlně a ten krpal, to je jako obdivuju všechny proudaře a proudařky, kteří to jako vyběhli. Já jsem nemohla už půlce. Doufám, že se teda Anet líbilo naše překvapení, které jsme jí udělali a omlouváme se za ty stresy, co měla, když jsme jí řekli, že je něco s rozdělovačem a ona rychle jako utíkala k tranzitu a jsme tam už byli na ní připraveni. Tak doufáme, že jí krásně svatba dopadne, ať si užijou tu společnou cestu v manželství s Peťou. No a to byl vlastně můj první závodní hasičský víkend. Jeden závod teda a druhý teda klaplo nám krásné zlato, nádherné 35. roční lukavecké terénní vlny, krásné medaile, pohár nádherný, obhájili jsme teda, holky vlastně obhájili první místo, já jsem před dvouma rokama s nima ještě nebyla, minulý rok to právě kvůli covidu bohužel nebylo, ale jsem ráda aspoň, že takhle ty závody konečně začínají, i když mi přišlo, že tam bylo celkem méně týmu, co říkal trenér, ale tak, takže já se těším další víkend, další závody a snad bude ta noční hůrka. Mějte se.